Ahoj přátelé, teď zcela vážně. Hmyz vymírá, to už jsme vám tady říkali. Otázka zní, co s tím uděláme. My všichni. Pokud totiž nezačne každý sám o sebe, ekosystém brzy zkolabuje a půjdeme všichni. Víte kam, napište do komentářů, na čem už jste zamakali, co děláte pro přírodu, společně to dáme. Díky za sdílení, díky, že nás sledujete a podporujete. Čmelák má smysl a nabízí spoustu skvělých věcí pro lidi, pro přírodu.